den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola, jmenuji se Gabriela Premusová a dnešní díl si užijeme jak? Plesově, protože je spousta akcí, konečně po dvou letech, tady máme plesovou sezónu a vidíte, že tady na tento díl nejsem sama, mám tady kolegyňku, která se jmenuje Jitka a mnoho z vás ji velmi obdivuje za to, jaká je, protože je to krásná žena, která nám pomáhá nejen s díly Móda bez mola, tak abyste si dokázali představit ty oděvy na někom jiném, než jenom na mě nebo na kolegyňkách, které s námi spolupracují přímo na obchodě. Ale Jitka je tady taková, no, jak to tady vidíš u nás? Kde všude se nacházíš? Kde tě všude můžou lidi potkat? Já nejdříve taky pozdravím všechny posluchačky a divačky. No, tak kde je třeba? Úplně všude. Jinými slovy. Potřebuje. Jitka je všude. Od natáčení pořadu až po vybalování zboží, cenění zboží. Takové to, na co už nám nezbývá kolikrát čas, a to jsou ty drobnosti. Určitě to znáte ze svých povolání, kdy je potřeba prostě rozřezat krabice, udělat tamto onohle, tamhle to. A pak někdy také samozřejmě na prodejně, kdy je úžasný zástup našich kolegyněk, protože ona je fundovaný člověk a za ty roky, co je s náma, tak se naučila spoustu věcí. Takže když potkáte Jitku na prodejně, tak je to určitě radost. Děkuju. A pojďme rovnou na tu kolekci, kterou teď představujeme. My máme za sebou tyto natáčení dlouhé. A já jsem ženám, které se mnou dnes natáčí, dala takový úkol. Vemte si na sebe šaty, které vás oslovily úplně nejvíc, do kterých jste se zamilovali, které jsou ty vaše osudové. A Jitka už vám poví, proč zvolila, co zvolila, kde se to tu vzalo a co na nich je a co, proč je tak miluje a jak to vlastně, a kde skončí? U mě. To můžu zodpovědně říct, protože se chystám na dva plesy a přiznám se, budou tam ženy asi tak podobně na obou plesech, mohou se stát, že tam budou tyto ženy, tak jsem si řekla, že bych chtěla mít dvoje šaty. A tady tyhle přišly nové a už když jsem je viděla na Facebooku, když je dala Gabka, tak jsem byla přesvědčená, že jsou to šaty od Beaty Heyman, naši, bych řekla, vrcholné značky. Jsem nesmírně překvapená, jak jsou úžasné. Je to přesně barva, kterou já miluji a myslím si, že mi i sluší. Vždycky jsem chtěla něco, ať prostě, když přijdu na ples, tak ať než začnu tančit a je mi teplo, tak ať mám něco přes rukávek a u toho, jakože jinak, bolérka moc nemusím, tak tohle bolérko, jak je vypracované, jak je komfortní k těm šatům, mě tak oslovilo, že prostě láska na první pohled. Jestli můžu, Gabko, já to schválně. Určitě. A tady je takový nádherný detail. Jituško, stopni si, ukáž přímo našim diváčkám, protože ženy, vy to prostě chcete vidět, je to jasné, ano, video zas. Ono je nádherné, ale ty šaty jsou nádherné i pod něma. Podržím. A protože už přece jenom věk je jenom číslo, jak říkáme. Ale já už to cítím, že ty paže už přece jenom až tak ukazovat nemusím. Tak tady, když je ten krátký rukávek, ten nádherný výstřih, to propracování, kdy ani to bříško není vidět, které i já to řeším a mnohé ženy taky, prostě jsou božské. Já bych ještě zdůraznila na Jitce srdíčkový výstřih. Přesně, šikmo střižené. Mají kapsy, milé ženy, mají kapsy, což mnoho z vás miluje, takže jsou to takové šaty, v kterých vám bude komfortně, ale zazáříte, má to tu midi délku, takže taková ta a la Dior, princess střih a opět kryjeme rukáv, zapínání vzadu, Jitka se nám určitě ráda otočí, protože se opravdu v nich cítí, já to prostě poznám, kryté zapínání, krytý zip, takže všechno je harmonické a mnoho z vás mě zná z obchodu, že já nejsem příznivkyní bolérek. Já říkám, že bolérka nám předávají několik let. Není to hezké, prostě ta žena by měla sundat kožíšek nebo nějaký kabát a jít do místnosti a la prostě
Oscarová herečka, ale chápu vás, ale tady to beru na milost. Víte proč? Je to tón do tónu. Neseká nám to postavu, nepřidává nám to roky a je to součástí těch šatů. Takže když si pořídíte tento set, tak si ho pořizujete jako set automaticky dohromady, je úplně ňam. Takže kdo miluje, jsou tam teda peříčka, je to tak jako za těmi květy schováno, ale kdo miluje snové šaty, smaragdovou, královskou modře, která se tam objevuje, Jitka ještě postupí blíže k vám, ona se vám takhle projde, ať to vidíte. Je to nádhera. A kdo miluje období 50. let a široké sukně, tak je tam ještě vlastně podšívka, kde je našitý tuhý tyl, takže ony vám drží tu parádu, drží vám tu fazonu. A za mě jsou to nejenom šaty na plesy, ale i tuž, kam všude by ses je vzala? Jako mě by zajímalo, kam? Právě přesně to jsem ještě chtěla dodat, ty už si mi to vlastně tady předestřel. Chodím i do divadla, chodím i na koncert. Ano. A právě ta délka mě zaujala snad ještě vlastně jako komplet, ale taky velmi zaujala, protože přece jenom ano, můžu jít v dlouhých i na operu, i prostě na koncert, ale nicméně já osobně se cítím líp na tyhle příležitosti v té lady délce. Ano. Jo, že přece jenom ty dlouhé šaty mám raději třeba na ty plesy. Takže i proto... Co křtiny? Samozřejmě, svatby. Takže prostě promoce. Přesně, jenom vám chceme říct, že to nejsou jakékoliv slavnostní příležitosti. Přesně, jsou nádherné. Přesně. No a teď se jdeme podívat rovnou na to video, protože video a to, jak se Jitka cítí, to prostě poznáte, že jsou to ty její běsněné šaty a jsou to ty vaše, kde je najít na www.lagabriela.cz. Míša si měla vybrat šaty, které jsou nejpříjemnější, v kterých se cítí dobře. Byly to jenom tyto jedny? Ne. Opravdu nebyly všechny, co jsem předváděla, ale trošičku. Já jsem na ty kratší spíš šatičky,
takže se cítím dobře i tady v těch, proto jsem v nich zůstala. A máme úžasné šaty, nejen dlouhé, ale i ty krátké chci ženám. A vlastně my ty šaty, jak už tady bylo řečeno, ale to bych chtěla i tady k těm šatům říct, že nejen na ty plesy, ale na ty příležitosti, kromě svadek, když si vezmete tmavou barvu, tak potom ne. Ano. Ale divadla, různé slavnosti, co máte v rodině, třeba oslavy, výročí nějaká, doporučuji ty naše šaty, prostě jsou boží, krásně se v nich cítím, opravdu, prostě cítím se teď skvěle, když takhle odpovídám s paní Gabkou. Mám ráda peříčka, což nabízíme taky, máme nádherné šaty, ale i ty dlouhé jsou úžasné, ty plesové, jak se v nich točíme stylem, ve stylu, prostě úžasné, opravdu příjemné byly všechny šaty, které jsem dnes točila, cítím se v nich dobře. To je super. Jste mohli vidět spoustu krátkých šatů a já se teď ještě trošinku zastavím na téma šaty tady paní Míši. Proč jsi zrovna vybrala ty, co jsi vybrala a co je na nich tak perfektního? Proč bychom si je měli jako zvolit, třeba když vy vybíráte? Já poprosím Míšu, aby se vám stoupla, protože ono to jde vidět absolutně dokonale a ona vám poví, co na těch šatech je vlastně wow, co je na nich top. Líbí se mi na nich ten 3D vzor. To znamená, že když žena má už trošku po té parsace, ale to nemusí být v jakémkoliv věku, bříško, nebo nějaký tvar, co bych chtěla zakrýt třeba trošku, tak ty šaty to splnily. Zároveň vlastně se cítíte dobře, že máte jakoby útlé ty šatičky na tělo, ale nekopírují přímo postavu. Ještě když si pod to dáte ten náš program stahovací, úžasné, mohu skvěle doporučit. Pak je tady i ta síťovina, což je úžasné. Zakryje to vlastně ty paže, které třeba žena nechce ukazovat, to úplně boží, ale zároveň vlastně jde vidět kus třeba toho těla, té kůže, takže to zase je takové rafinovanější. To se mně na těch šatech líbí, proto jsem je zvolila. Určitě. Pouzdra jsou jedna věc, ty vám kryjou látkou, že mají vlastně podšívku a pak pevný materiál. To je fajn, pouzdrovky známe všechny. Toto je vlastně moderní pouzdro, kdy je to všechno jako žvíkačka, já se takhle Míšu ošahám, ale jako žvíkačka pružné, takže se cítíte, že v podstatě můžete skoro, já nevím, hrát tenis, ale je to prostě trošku krycí. Kdyby byly jednobarevné, tak jak občas požadujete, tak všechny nedokonalosti se prorýsují, všechny nedokonalosti půjdou vidět. A přesně někdy máte požadavky, že chcete zakrývat paže a ta síťovina v té luxusní černé mi vždycky přijde jako fajn volba. Takže perfektní šaty pro ženy, které milují takový čistý, puristický střih, look, ale chtějí tam trošku něco lesklého, tak jako jenom tak jako odlesklého. No a pojďme zase na další video, protože my jsme natáčeli pro vás, abyste to hlavně viděli. A jdeme na letošní trendy plesových radovánek. Určitě to budou antické šaty. Proč antické šaty? Je to snadné, lichotivé,
klasické, minimalistické, čisté, puristické. Jinými slovy, můžete si je dozdobit tak, jak vy potřebujete. Jestliže jste spíše okázalý typ a milujete velké šperky, luxusní šperky, něco extra, tak tyto minimalistické šaty skýtají velké portfolio na to je dozdobit. Jako vidíte na mě s peříčkovými náušnicemi, které se mi takhle jako velice houpají u obleče. Přestože tato pudrová tělova je vhodnější spíše pro blondýnky nebo pro jemnější typy, tak vidíte, že když pracujete správně s doplňky, tak i žena, která je zimní typ, tak si v podstatě může dovolit šaty této barevnosti, i když spíše ten odstín tělové je vhodnější pro typy teplejší. Studený odstín růžové můžete vidět tady na šatech značky Tova. Jsou to velmi krásné, sexy a přesto něžné šaty. Všechny tyto antické šaty vždy mají rozparek na nožku, takže najdete je opravdu na všech, tak aby tam ten minimalismus a hodně dlouhé vertikální linie byly přetnuté právě něčím extra, něčím sexy. Tady vidíme, že teda opravdu průsvitná pasáž v přední partii, průsvitná pasáž v boční jemně a záda jsou úplně holá. Velice sexy záležitost, a vy si teď jako řeknete, no dobře, a co jako podprsenka. Milá ženy, je tolik možností, jak s poprsím pracovat, například zvolit podprsenky, které jsou nalépovací, podprsenky, které se různě šněrují za záda a jdou vlastně v této partii. Určitě ve vašich spodních prádlech vám poradí tu správnou podprsenku na tento typ šatů. Takže i ženy, které mají třeba C-čka, D-čka, mohou jít v těchto šatech, avšak příliš se nedoporučují pro větší poprsí, než jsem říkala, protože pak už to nevypadá anticky, ale je to až přes čáru. Šaty, které jsou vhodné právě i na plnější poprsí a třeba i na paže, které už nechcete ukazovat, nebo jsou třeba nějakým způsobem dělíčkované, něco chcete zakrýt na ramenou, tak velmi krásný střih je tento, kdy vlastně opravdu ta antika vyznívá. Můžete mít klasickou podprsenku, protože vzadu, když se podíváme, tak ty šaty jsou opravdu kryté, takže nejsou tak hluboké, je tam sice to V-čko, ale jenom skrze ten tyl. A vy si vlastně třeba u těchto šatů ze značky Poza můžete tu délku rukávu, jak já říkám, sami zvolit. Takže buď toto necháte takto sexy, uvážete jenom na ten základní střih a necháte to takto sexy, ale zakryté, a nebo to stáhnete, jako vidíte, na této straně a tím pádem vlastně máte šaty bez rukávu. Je to výborná volba pro všechny ženy, které vlastně nevědí, jestli ještě jo, paževen nebo paževen ne. Tady vidíte nádhernou barvu, která velice sluší studeným typům. Takže studená a teplá barvička, kdo se vyzná v barevných typech. A opět, já tady už lovím rozpárek, jak jsme si říkali. No a pojďme rovnou na video. Další změnou a trendy v módě jsou samozřejmě barvičky. Barvičky, protože ta móda, co se týká plesování, je často v černé. To vám nebudu povídat, protože to je jasné. Samozřejmě v naší nabídce na www.lagabriela.cz najdete i černé šaty, ať už krátké nebo dlouhé provedení. Ale my se pobavíme o barvách. Smaragdová. Barva drahých kamenů, barva exkluzivní, barva jiná, mimořádná. Barva pro ženy, které milují něco extra. A tyto šaty mě teda rozhodně baví. Jak jsme se bavili, nebo uslyšíte rozhovor s Jitkou, která si je vybrala jako svoje stěžení šaty na ples, i mně přijdou fantastické a famózní, protože v nich se cítíte jako žena. Prostě žena v šatech. Kdo by chtěl něco méně klasického, ne tak třeba odleskávajícího, ale líbí se mu ta barva, tak potom velmi, velmi krásně vypadá tato výšivka
na vlastně tylu. Je to krajková výšivka z portugalské krajky, kde je tylová část potom zvolena ve spodní partii a ve spod máte spodničku, která je krátká. Takže vám jdou vidět nožky, je to něco exkluzivního, vidíme vlastně ty průstřihy, vidíme průhledy na tělo, ale přesto všechno zůstává tak nějak zakryté. Nebo trendy barvičkou, opravdu určitě jste to slyšeli, slyšeli jste to všichni, je malinová. Malinový odstín na těchto šatech, které jsou skvěle vymodelované, jestliže milujete koktejlky, milujete spíše šaty na tělo, které kopírují tělo, opět spodnička, která je pružná jako žvíkačka, není všitá vlastně do těch šatů a nahoru potom pevná krajka v dlouhém rukávu. Ta délka je vždycky tak u těchto krajkových šatů, aby to byla lady délka. Nikdy to nebude sahat někde do půly stehen, protože přeci jenom i u těch šatů na ten ples držíme alespoň nějaký dress code a když je to poodhalené, průsvitné, tak je lepší, když tam ta délka trošku je, ať to vypadá prostě glamour. A tyto šaty, já bych jenom se zastavila u velikostí. Značka Marcelini nebo značka Poza, tam pozor, protože já mám velikost 38. To znamená, obvykle jsem klasicky konfekční 36, ale mám trošičku širší ramena. Užší záda, ale opravdu jako širší ramena a tím pádem mě je velmi dobře ve velikosti 38. Taktéž tyto šaty jsou 38 a měla jsem je na videích na sobě. Takže spíše, jestliže váháte mezi 40 a 42, objednejte 42. Jestliže si vůbec nejste jistá, tak radši zvedněte telefon, napište kolegyňka Jana, nebo já vám rádi odpovíme na všechny vaše dotazy, změříme, přeměříme, prostě je pravdou, že toto nejsou pružné šaty a jestliže ty šaty nejsou pružné, tak je potřeba, abyste tam na ten tanec měli trošičku místa, aby to nebylo úplně tak, že to nedovřete ty šaty. Takže to jenom k barvičkám a trošičku k technickým záležitostem, co se týká velikostí u značek Marcelini a Poza. Poslední trend, o kterém si řekneme, protože válcuje módní domy, módní pole, absolutně, jsou peříčka, třásně, všechno, co se takto hýbe, třpití a je prostě exkluzivní. Jako byste se přenesli do doby velkého Gatsbyho, 20. a 30. léta a jejich glamour look, tak takové jsou trendy v té plesové sezóně. Samozřejmě můžete oproti tomu volit klasickou černou. To nic neskazíte, klasická černá, tmavě modrá, tady bude vždycky, ale kdo má rád něco extra, kdo si rád počká na šaty, které mají něco mimořádného, tak tady jsou. Značka Estelle, exkluzivní koktejlky, které vidíte, že kombinují jenom základovou černou a bílou. Co je tam ale toto? Tak jsou peříčka v průstřizích na rukávech. Budete nepřehlédnutelná, ale přesto zůstávají šaty střídmé, geniálně střižené a opravdu sedí velikosti. Takže když jste 36, tak vám bude sedět 36 velikost. Tady máme něco pro subtilní dámy, ženy, které jsou třeba i menší postavy a potřebují velikosti až 32. Nejsou to šaty, je to sukně, která, my jsme záměrně napsali i šířku pasu, protože tam je pevná pasová linie a je potřeba, aby ta sukně samozřejmě seděla. Takže 34 je spíš 32 a 36 je spíš 34. Je to skvěle střižená, exkluzivní sukně, která se s vámi bude hýbat, když tak hledáte buď jednoduchý top značky Tova, který můžete teda využívat i jinak, a nebo koženou bundičku, kožíšek. To je sukně, která díky tomu právě, že na jedné straně je kratší, na druhé delší, tak i na těch drobnějších, menších ženách vypadá velmi, velmi zajímavě. No a já mám na sobě posledního Mohikána, už poslední velikost, 36 těchto šatů. Já se vůbec nedivím, že jsou poslední, protože skvěle střižená fazona, délka akorát tak ke kolenkům, právě všechno se hýbe, všechno se tak nějak jakoby třese v tom rytmu, takže jestliže milujete jive, čaču, tak tyhle šaty právě roztančí úplně každého, protože ty třásně k tomu prostě patří. Klasická, krásná, červená, no a jak jsem říkala, ten střih je geniální. Víte,
sami, že já nosím 36, klasickou konfekční velikost, a toto je 36, takže tady to odpovídá díky tomu, že ten materiál mírně pruží. Já zastavím, protože těch informací dnes už bylo až dost. Tady někde bude lítat za chviličku odběr, to je takové to naše razítko, naše logo, kde je žena s taštičkami, když na něj kliknete, tak vám už neujde vůbec žádná novinka, žádný díl Módy bez mula. Aktuálně na www.legabriela.cz najdete všechny tyto krásné kousky. Kdo si není jistý velikosti, protože jsou tam šaty různých značek, tak opravdu neváhejte, pište, ptejte se, volejte, my vám rádi všechno změříme, doporučíme, my víme, jak ty šaty sedí, takže rádi vám doporučíme tak, abyste byli spokojené a svůj ples, ať už bude jakýkoliv, si užili prostě tak, jak si přejete vy. Některé ženy chtějí jít vidět a některé prostě jít vidět nechtějí a je to tak v pořádku. Takže s respektem a úctou k vám, vám přeji nádherný víkend, nádherné plesání a opět příští čtvrtek v 18:00 Móda bez mula YouTube s La Gabrielou. Mějte se, naschledanou.